a i přechvělní. Tož vás tady vítám v tímto překrásným čase. Rok se s rokem zešel a na nás padla ta krásná, ale především mají zodpovědná povinnost zarazit tuto horu před letošním vinovraním. Na úvod je ale potřeba zdůraznit, že od chvíle, kdy zarazíme tuto horu, nesmí nikdo cizí do vinohrada chodit, děcka samotný nesmí do vinohrada vstoupit, v den sobotní odpoledně, alebo nedej bože v neděli, se nesmí ve vinohradě pracovat. Rozny zraju, je to naše radost. Na dobrý vínečko se v nich vadí a nám nezbývá, než se k Pánu Bohu obracať, aby požehnal naši horu a chránil naše vinohrady od všelijakej nesnáze, rudy, červů, paskřivců s dlouhýma rukama a všelijakej další žůžele. Dovolte mě, Štílka, abych ze své starostenské moci zahájil tento prastarý obřad. Zarážím tuto horu, aby vydala odměnu za těžkou práci našu. Zarážím tuto horu pro budoucnost viničního podnikání v té naší dědině. Zdravím všech vinohradníků, kteří vzorně obdělávají své vinohrady a tím přispívají dobrýmu jménu naší obce. Přeju všem vinařům vysoký slady a tím i vysokou kvalitu vína. Ale naše víno. Na 2 roky s podmínkou nucených prací pro obec a pokutu 3 000 korun. Hlava druhá. Výjimku činí nemocný člověk a požehnaná žena. Jestliže vstoupí do vinohrada pro žízeň a střepec rozna utrhnu, těmto se to povoluje, aby na hlídača 3x zavolali a hlídač má takovým 3 hrozně utrhnout. Jestli by se nedovolali, mají si 3 hrozně utrhnout, ve vinohradě sněst, stupky k lavičce zahrabat a na kolek napsat adresu. Hlava třetí. Jestliže by něčí svině, tele,
koza, mrzek je hovado, nebo kůň do hory vešli, odhlídač a zajatí byli, ten má 500 korun pokuty zaplatit. Škodu uhradit, za psa pak 1000 korun platit. Hlava čtvrtá. Kdo v hoře nic nemá, ten, aby do ní nechodil a nevstupoval. Pokavať bude tam nalezen a chycen, 7 dní bude v kamrlíku sedět a 2000 korun platit. To když se u něho nic nenajde. Pokud se u něho něco ukradeného najde, platí hlava první a zaplatí 3000 korun. Hlava pátá. Jestli by nekerý kopáč sousedovi svému rýdek pod ranicu táhl z cizího vinohrada do svého, záleží na počtu rýdků, kolik by přetáhl, tolik žeber bude mu zlomeno. Hlava šestá. Kdo ovocný strom ve vinohradě blízko hranice má, z toho stromu ovoce může trhat, třást, sbírat, i co dobrá, když spadne. Má na to právo. Hlava sedmá. Všetkým vinohradníkům se ukládá. Při výsadbě nových vinohradů dodržovat patřiční vzdálenosti od hranice v pohodě dobrých sousedských stavů. Blízkosti vinohradů a i u svých pozemků čistit meze, upravit polní cesty, aby voda vinohradům neškodila, všetkým se zakazuje vyvážet domácí nepořádek do lesů nebo k vinohradům, kdo bude přistižen, předá se přestupkové komisi a všetko zaplatí. Zakazují se sousedský hádky ve vinohradech. Jak se přestupková komis o něčem takovým doví, oba sousedí budou potrestáni pokutu 1000 korun a tyto peníze budou použity pro seniory v domovince. U vinohradů ať jsou dostatečný rozlohy, aby si každý svůj dopravní prostředek mohl postavit na vlastní pozemek, ne na sousedu. Jestliže se vinohradník uchýlí před nějakým vetřelcem na tento svůj pozemek, nesmí být tělesně napaden ani nějak slovně uražen. Hlava osmá. Vinobraní dělat a hrozně trát nesmí nikdo spíš, než se sejde valná hromada všech kopáčů, zastupitelů obce a ustanoví se otevření hory. Hlava devátá. Hlídači musí úvěrně hlídat, ovoce ani hrozný dom nenosit, a každýho, kdo ve vinohradě chytnu, ať by to byl člověk nebo hovado, předvést slavné přestupkové komisi. Sousede, budete věrně hlídat naše vinohrady a z čilka složíte slavnostní přísahu. Já, hlídač, tejto počestné obci slibuju, že budu tento vinohrad a tuto horu před třemi skrůdníky věrně a svědomitě hlídat a nedej bože, kdyby chytl nějakého zloděja, předvedu ho před tuto slavnou komisu a ta rozhodne, co s ním bude. To mě dopomáhej. Otec, syn i duch svatý. Amen. A je to a ještě něco. Jakožto hlídač nemáš za povinnost jenom věrně hlídat, ale s tvými opeření Krista Pána se ti nařizuje, aby ses neopovážil přijílet po zajících a krotkách, jenom možný po špačkách. Ale jsi, jako mi při něčem takovým nachytá, napoříme ti trest, až černáš. Tož je táto hra zaražená, vážení milí, můžete se rozejít. Vinohrady zelené, mezi těma, ještě pár co tolik řešení. A tak tož ukáž, zavdej, my ti ho oboštujem. Ta píše, dobrá, což o to? Tak se jí znám, ne? To
teda? No, hospodář si šikovný, to nemůže nikdo říct, akorát nějakýho šikovnýho zeťáka by to chtělo, co? Práce máš nad hlavu a žádnýho šikovnýho borca, co by ti pomohl. Však ta tvoje barunka se umí otáčet, aj u plotny, aj na sole, a bez takové... Aj radě, co to chce říct? Ale máš pravdu, dceru máš mladou, šikovnou, to si ještě ženika nevybrala. Tož, nevybrala. Tak má čas, chlapí, je mladá blbá, tak ať si ho užívá, dokud může. To bys toho měla, kdyby se chtěl vdala celý život před sebou. No, právě. Si vzpomeňte na nás, taky jsme byli dočinění, hr, hr, náš cíl. Podívejte se na ten naše starý raket. Jenom starosti s něma máme. No, pán, máš pravdu, ale neříkej mi, že by se nějaký ten šikovnej šohaj do hospodářství nešiknul. Ve vinohradě, aby ti pomohl, na poli práci zastal, ve sklepě, aby práci obstaral, však si taky na starý kolena zaslouží trošku toho klidu. A komu pak předáš ten svůj grunt, když dceru nevybráš? Ty, a nepřemýšlel, že by si někoho vybral sám? Víš co, jak jsou teď všude horí v kokolí, minulý týden Vrbica, za týden Bilovice, co ty víš, co tam se děje? Co když ona si nabrkne nějakýho půlpána, kotrbála? Nedej bože čejkověka, no to jsou strašní amatéři, ti ani máju hlídat neumíjí. Ty, a nepřemýšlel. Ty to vypěš, tím blbější máš nápady. Já jsem znal jednu, který to tata zařídil. Počkej, jak pana starosti jmenovala. Eliša. A, Mariša. Tak tu neznám, s kama byla. A já tady zakopet, diváky. A to je daleko. No jo, to tenkrát špatně dopadlo. No. Něco takovýho bych sám sobě nepřál, na tož naši barunce. Ta si zaslouží lepšího tatu, jak takovýho, co by ji nařizoval, kde co, kde když, a s kým. A za kolik. Ale to. Ale susede, vždyť to přece takhle vůbec nemusí dopadnout. Ty myslíš vždycky na nejhorší. Podívej, co pak tady já, nebo tadyhle sused, bysme nebyli dobříženější pro tvoji barunku. Ale víš co, však si to vyřeš po svoje. Ale nezapomeň, jak by to mohlo dopadnout. Barunko, dcerunko, počkej chvíli přece. Dobře si rozmyslej, co chceš udělat. Teď tatínek je teď na schůzi, tak počkej, až se vrátí dom, aby tu radostnou novinu mohl v klidu vyposlechnout a všechno si přebrat a rozmyslet. Však on ti pak poví, co si o tom myslí a kdyby proti tomu snad něco měl, tak udělá ostudu jenom doma a jdeme si lidmi jak posledně. Strýcu, tatíčku, strýcu, vy tady všichni sedíte tak pospolu. No co, chtěla jsem vám někoho představit. To je Helmut. Dozor. A my se s Helmutem máme rádi. A on už tady s námi zůstane. Teda já jsem se vás chtěla zeptat, jestli byste nám nedal svoje požehnání. Drž se, Františku, drž se. No, Marunko, no, sousede, pěkně se nám ta tvoje dcerka vylupala, co je pravda. A protože já mám blbý nápady. Co čejkověka, z kopčáka ona si dovede. Marunko, děvečko, pěkně jsi to na tatínka ušila. A klid, seď, my si toho kocůra průvnem, dáme ti vědět, co jak. Zastupitel, pojď. Já. Bratko, lepší, když se seznámíte takto, než abyste se potkali zajtra ráno, on byl ještě v trenclách, ne? Tak pojď sem, ty holobrázku. Pojď si zavde, jak víš. Co a já, když se chceš přiženit ausgerechnet? Tady hospodářovi. Susede? Gesundheit! Gesundheit! A tak po něčemu zná odrozumí. A, nerozumí. No, pary, to je něco vždycky jak Maďar. Chlapče, ty to budeš mě ještě v životě těžký. No nic, hospodáři. My už jdem a vy si budete tady se zeďákej rozumět. Jak to znáte. No, bám. Pošprchtíte a bude. No, Marunko, já nemyslíš vážně. Proč jsi to nevedla, takový hlunta? Není. Já jsem to věděl, že tě na ty studie nemám posílat. To bylo prej. Kolika teď vám mluvíš, tolikrát si ten tok. A všechny ty výlety do rejku, že? Prej tato, jen ten rok Weissdorfu, však se vám ještě těší kdo, jak budete chcet vyhandlovat celý nám postří. Pěkná studentka jenom, co je pravda. Chci kohr takto, že ty dva jsi si dovedla. Ti dva jsou horší drbny, jak dáka, teďka v dětině. Ty teda tobě dostají nic, sucha. Ale to si nemyslel už. Na toto já nepřistoupím. Tak jo, teď jak se to jmenuje. Pojem baráku nestrpím.
Nemůže mě tady nánuť, jak to tady u nás chodí. Když se pěkně makuj a marš! No tato, to se od vás Helmu dočkal pěkného přivítání, není-liž pravda. Co si o mě včilka bude myslet? Já že vám dělám ostudu, no to spíš vy mě. Abyste věděl, že se chtěla vás o požehnání poprosit. Ale když vy jste na mě takovej, budu taky taková. A Helmut nikam nejde. A bez tak už je pozdě, abyste nás od seba rozloučili. No Madlenko, vidíš to taky? Maria. No pak takto jsme vychovali naši dceru. Teď já jsem mu od kolipky vyplával, plínky vyvažoval, uspával, konil. Ale dobře, možná ne všecko. Našel na ratolest, ale na silové neskopčáka. Ještě takovýho soploňa. Vypadá, že by neuměl ani lopitě napočítat. Ale Franto, to třeba nebude tak zlý, tak... Podívej se, no mají se rádi, on na ňu bude hodnej. Což o to? To možná bude. Ale na polu, ve vinohradě, na bože nepomože. Dokáže si ho maminko představit, jak nám se otáčá ve sklepě? Já teda maminko, já nedokážu. Co na ty, že ho má rád? Když polu budu žít jenom bídě. Františko, ty si nepamatuješ, jak ses tenkrát přišel k našemu mě pýtat? No pravda, sice zbýval kdysi chlapisko jak hora, šikovný, ale za to polůřiť. No, taky mě tatíček nechceli vydat, že nemáš vyšraj to fri ani prd. A čil, Františku, podívej se na to. 30 roků to bude, co jsme svoji. A jak se ty karty obrátily? No, pěkné hospodářství máš. Dva sklepy, polí, vinohradů, dobytka. No, za to pupek máš jak náš starosta. Pane, nejsou rodiči vždycky nejmůdřejší, a i když se mě to teda těžko přiznává. Ale mamko, vy teď pleteš myšky s jabkama. Teď přece nejde ani o mě, ani o tebe, do našu barunku. Dokážeš si představit, jak bude mět ostury, když si vezme takovýho usoplenca? Ty, Františku, a mně se začíná zdát, že ono je to ještě jinak. Neboj se ty náhodou, že jako ona ta... pomluva bude na tebe, že se bude po dědině vykládat, že máš doma zeťáka, který ti v hospodářství nepomůže, protože má ale výpazůry. No ba, čilka, jsi na to přišla, co? Ale ty, to není pravda, maminko. Ale ty, Františku, ty, já tě moc dobře znám. Ty ale řekni mě, místo toho, abys naší baronce šlapal po štěstí, proč za tím Helmutem nejdeš? Neukážeš mu, jak se zelený práce dělají, kdy se co stříká, jak se z motiku otáčat a bav se dalšího. No! No vidíš to? Připon. No. To je taky nejlepší takový pomocník, který asi člověk sám vyskolí. Co? To asi ohne do zboru parády. No jo. Ale jak já se asi nedomluvím. Já potom jich neumím ani zleknout. Ale Františku, jak kdybys nevěděl, že jsou věci, který prolomil aj tu nejtlustší jazykovou bariéru. No, Madlenko, já tě nemě. Co bys bez mě dělal? Lepší je vítečko bez života, lepší je vítečko než života, lepší je panenka než vdova, lepší je panenka než vdova. Panenka mi I'm
popíráme, seďa u kamen. A když my se napijeme, pošleme si se špánem. A tak sobě popíráme, seďa u kamen. No nic, starosto, musíme začít. S Vrátskem nebo bez něj. Hora se musí otevřít a vynobraní zahájit, jinak nám všechny hrozny pohniju a bude po úrodě. No ale kde ten starý pastrát? Neříkej mě, že ti to není divný. A starosto, tady jste, mám pro vás zvlášení. No povdej, co bylo na hlídce? Včera večer, jak lidský se poctivě děl a hlídal horu, když tak kolem druhé a čtvrté, že jak když si vyňu zabíjaju, to bylo něco hroznýho, tak jsem se vyděsil, až jsem se probudil, až jsem vyskočil, koukám, kde se co děje, no tam, kde se od Franského vinohrada, boží dopuštění, listí lítalo, bobulky padaly jak krupy, no něco strašného. Tak jsem si vyhrnul rukávy, vlítnul jsem tam, no až pak jsem poznal, že tam ti zloději byli dva. Co si budem, proti přesile se těžko jde, tak jsem nabil malorážku, vystřelil dva varovní výstřele, no to jednoho jsem trefil do klobouka, na druhýho do levý půlky, no. Pak už s nima bylo lehký pořízení. Nahnal jsem jich do kadivutky a tam teď čekaj, co s nima bude. To všech době, já my se na nich smlsnem, na zloděj, jakých jsi. No Francku! Tak ty jsi ten zloděj. Ty jsi byl krát ve svojím vlastním vinohradě. A ještě se svým budoucím zetěm, hamba tě fackuje. Ha, tak to nám teda vysvětlí. Co? Tak je mám vysvětlování. A jak je pak zloděj? Jste věděli. Tak to je jedna, si nás teda pěkně urážel tady s Helmutem, že Helmute? Jo. Normálně jsem tady Helmutovi ukazoval, jak to nás chodí, a byl vyhobraní taky přiložil svou ruku k dílu. A abyste věděli, Helmut je docela šikovnej šovaj. Oj, co? Tam oni taky mají celé hospodářství. Jako za mě, že se teda spíš na ten chmel, ale myslím, že to se lehko přeučí. Tady jsou! No kde jste byli? Teď my vás už od božího rána hledáme! A co jste dělali? Jak to vypadá, ten nos nás jste si neporvali! Ale maminko, co tě nemá? Zrovna tady jsou s tebou, vysvětluju. Jak je jenom celý nikva? Představ si to. 8 hektarů chmelnic. To je kapacita, co? To je piva! Ale neboj se. Ještě před svatbou nás Helmut vezme tamtní robavor, aby nám ukázal místní kulturu a obyčeje. Vím, dáčlan, já hud. Taky teda jako rodiče. Svatba? Jakože ho chcaj? Tatíčko, já jsem věděla, že vy se ještě rozmyslíte. Moto! Snad bylo dost tady těch rodinných komplikací. Musíme otevřít horu. Starosto, všichni jsou nachystaní, chop se slova. Vážení, milí, horní, dolní, domácí a i předpolní. To jsme se konečně doškali tohoto dňa. Dalo nám to hodně práce a odříkání. Děkujeme všemůjícímu, že naši práci požehnal a dopřál nám této úrody k našemu obveselení. Čilka i hrozinky pozbíráme, pomeleme, vypresujeme, dobrýho vínečka a i burčáků uděláme a při dobrým zdraví a dobrým moku budeme se veselit až do dalšího roku. Temato mojema slovama, čilkaj otevírám tuto horu, aby vydala odměnu za těžkou prácu našu. Veselo, veselo si zaspívejme, dobrého vínečka sa napíme, ještě veselejší muziky hrajte, ať si zatancujeme.
Romancí záběry.